Číselný obor 0 až 100 operace v oboru čísel 0 až 59, strana 2, cvičení 3, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Tak, napsáno, prohlédněte si, jdeme prohlížet. Zelené kuličky. 45. A tady je to zapsáno. Tady jsou nějaké šedé. Proč? Asi proto, že je máme odečíst. Co s tím máme? Na ose přeškrtněte tolik kuliček. kuliček. Tak jo. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. A vypočítejte. 45 minus 5 rovná se 40. Podívám se na druhý příklad. Takže zase zelené kuličky, tentokrát pozor, mělo by jich tady být 47, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, je. A máme odečí 7, takže těch 7 malinko jsou zašedlé. Poškrtám. A co se stalo, jaký je výsledek, jaký je rozdíl? 40, také 40. 45 minus 5 bylo 40, 47 minus 7 je také 40. Aha, já jsem tady vždycky zničil všechny jednotky, které u toho čísla byly. Jo, takže 54 minus 4 taky jsem tady zničil a zničím, poškrtám všechny jednotky a dostal jsem se na celou desítku. Tentokrát na padesátku. Aha, zajímavé, rozumíte? Jestli ještě nějak se podíváme sem. 45 minus 5. Takže 45 minus, to znamená doleva na číselné ose minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Šup? A jsem na celé desíce. Ano, zničil jsem všechny jednotky 45 minus 5 rovná se 40. Jedeme dál. 47, to je tady. A 7 minus 7, měl bych být tady. Ano, rovná se 40. Kdo bude rychlejší? 52 minus 2. Je to tak? Jo, nespěchejte. Já na vás počkám. 56 minus 6. Bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5, bez 6. Rovná se 50. 12, 12 bez 2, 10. No, to bylo hodně lehké. 59 minus 9. 50. Je nám to jasnější? Ano. Takže zkusíme ještě něco. Výborně, podařilo se nám to otevřít. A co to tady máme? Jo, přesuňte svíčky do správné dýně. Mhm. Takže 57, kam pak půjde? V které desítce se odehrává tento příklad? A když zničíme všechny jednotky, tak se dostaneme sem. Juh, ona se rozsvítila. Fajn, takže to je asi správně. 32 minus 2. No, má to být sem, já zkusím ji dát sem. Hm, ona se nerozsvítí. Ve špatné dýni nic svítit nebude. A už to svítí. Takže jedeme 46 minus 6. 40. 55 minus 5. 50. Říkejte jenom výsledky. 42 minus 2. 40. Tento příklad 30. Tento příklad 47. Tento příklad 52. Tento příklad 30. Tak to by stačilo. To zbylé zvládnete ve třídě, pokud máte nějakou interaktivní tabuli. No a jinak já si myslím, že když se pustíte do cvičení, že ho zvládnete.